Tradičně začíná povídání s našimi milými hosty, kterými ve studiu televize Fabex jsou pan Jaroslav Dušek. Dobrý den. A pan Ondřej Smejkal. Pánové, vy u nás v Ostravě nejste náhodou, protože my si povídáme před premiérou vaší divadelní hry L2 Brána života. Ta premiéra se chystá na 21. dubna a vy dva a ještě jeden pán, kterého představíme, v tom máte prsty. Ano. Já jsem psal tady s Ondřejem Smejkalem libreto, Ondra psal hudbu, vlastně bylo to trochu obráceně, nejprve vznikala ta hudba, nebo nejprve jsme se scházeli, povídali jsme si o tom, jak budou ty jednotlivé sekvence vypadat, pak začal tvořit Ondra hudbu na své didgeridoo, pak mi to pouštěl do sluchátek z počítače a spolu jsme hledali slova vhodná na tu hudbu a pak pan Mario Buzzi to rozepsal, tyto zvuky z didgeridoo rozepsal pro orchestr. Takže orchestr bude znít jako didgeridoo. Je to hodně zajímavá a hodně netradiční hra v repertoáru Národního divadla Moravskoslezského. V čem je netradiční, podle vás? To já nevím. Netradiční. Tak je to úzdravné operum. To snad je první úzdravné operum žánrově, které je uvedeno. My jsme dali tento název, aby bylo jasné, že to není klasická opera, ani opereta, ani muzikál. Je to prostě takový hudebně, dramaticko, pohybový, světelně, výtvarný útvar, inspirovaný skutečným životem a skutečnou příhodou pana Klemence Kubiho, který, když mu bylo 33 let, na vrcholu své politické a umělecké kariéry spadl ze střechy domu z 15 metrů, rozdrtil si obratel L2, bederní obratel. A tenhle ten obratel se jmenuje v čínské medicíně brána života. A opravdu toto zranění, tento úraz způsobil naprostou změnu v jeho životě. On nejenom, že se rozvedl, že opustil celou dosavadní kariéru, ale hlavně s tou diagnózou doživotní ochrnutí dolních končetin se uzdravil. To bylo veliké překvapení. V podstatě s tím nikdo nepočítal, bylo to považováno za něco nemožného, za zázrak. Sám jeho ošetřující lékař, primář té kliniky, poklekl u jeho postele a modlil se. Ta jeho modlitba doslova je použita v tom představení, kdy on se pomodlil za to, že něco zažil, co mu jaksi jeho vědecká kariéra a jeho přesvědčení, myšlenky vlastně nedovedou pochopit. A byl rád, tenhle ten pan primář byl velmi osvícený, že byl rád, že to zažil. Je tedy možné, že někteří diváci, kteří zavítají do Národního divadla Moravskoslezského s nějakou chorobou, se třeba díky vašemu divadelnímu představení vyléčí? To my nevíme. Možné je všechno. Je to úzdravné operum, hraje se to teda v divadle Jiřího Mirona. Je to hráno 21. dubna premiéra, v sobotu a v neděli jsou reprízy, potom 14. a 15. května budou reprízy a 26. června budou další, myslím, dvě reprízy. Zatím naplánované další nejsou, takže kdyby někdo měl zájem se přijít podívat, prosím vás, přijďte, kouknout se do divadla Jiřího Mirona a přijďte klidně i s nemocemi, možná se uzdravíte. Ještě nám povězte, jak vznikla spolupráce mezi Jaroslavem Duškem a Moravskoslezským národním divadlem. Ale tak to je sousedská spolupráce, protože Jirka Nekvasil, který pracuje zde v divadle, je můj soused z Černošic. A my jsme takhle po sousedsku dali dohromady jednu operu pro Národní divadlo pražské, tedy pro, jsme udělali Nagano s Martinem Smolkou o slavném vítězství našich hokejistů v Naganu. A tady, když Jirka Nekvasil přešel sem do Ostravy, tak zase jsme měli takovou sousedskou sešlost. Moudře jsme uvažovali a já jsem tehdy četl knížku Cesta do sousední dimenze, na cestě do sousední dimenze od Klemence Kubiho. A tak mě to nadchlo, ten jeho příběh, že jsem říkal Jirkovi, to by byla pěkná opera. Jirka si to přečet a říkal, je to jasný, to musí vzniknout. No a pak už to u nás objednal a my jsme s Ondrou Smejkalem dílo tedy vytvořili a Jirka Nekvasil to režíruje. Důležitá otázka na závěr našeho povídání. Kde se vám lépe pracuje, v Praze nebo v Ostravě? Vůbec nějak nejsem schopen rozlišovat. Nenapadlo mě to nějak zatím zkoumat. Takže pracuje se všude dobře, doma nejlépe. A slovo závěrem i pro vašeho kolegu Ondřeje Smejkala. To je slovo muže. A
my moc děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.